A já jsem tam pak ještě dalších 10 minut se snažila vymotat ten mikrofon prostě z toho padáku, že? Toho Quentina Tarantina, který nám ten rozhovor už slíbil. Takže pod stolem, ano, není to poprvé a není to ani naposledy. To, co přijde vtipné jako filmařům, jako vlastně vůbec nemusí přijít vtipné nikomu jinému. V tu chvíli jsem myslela, že se úplně propadnu do země. Bylo strašné horko a všude byl umělý sníh. Dámy a pánové, vítám vás při sledování dalšího dílu pořadu Lukoviny, pořadu, do kterého si budu zvát všechny lukovské osobnosti, sportovce, umělce, zkrátka všechny produktivní lidi, které stojí za to představit. Mým dnešním hostem je Lukovianka, filmová zvukařka Klárka Javoříková. Klári, já ti děkuju, že jsi přišla. Děkuji. A Klári, na úvod taková jednoduchá otázka. Jak se máš a jak se ti daří v téhle době? Já myslím, že se mám dobře. Samozřejmě je to trošku komplikovanější s tou prací, které je míň, ale na druhou stranu je to krásná příležitost prostě strávit víc času v Lukově. Já jsem totiž paradoxně, mě ta první vlna tady tohohle šílenství koronavirového pracovně v podstatě nezasáhla nebo zasáhla velmi málo, protože vlastně jako v tom roce 2020 ještě dojížděla spousta projektů a ta práce byla. Takže když všichni trávili ty karantény minulé jaro doma, tak já jsem pracovala. Takže já jako paradoxně si to jakoby vybírám až teď. Takže já jsem teď teprve po roce jako zažívám to, co zažívala většina lidí před rokem. Že práce není a že jsem doma, ale na druhou stranu jako upřímně musím říct, že jsem se na to těšila, protože jsem loni takhle jako celé jaro a Velikonoce byla zavřená v Praze. A takže jsem se těšila, že letos si užiju to jaro normálně tady v Lukově, uvidím, jak všechno kvete, zelená se a budem slavit Velikonoce doma. Jak jsem avizoval na začátku, ty se živíš, jsi filmový zvukař. Pro ty, co to neví, mohla bys si říct, co obnáší taková práce filmového zvukaře? No, je to vlastně, je to především natáčení zvuku do filmu. A samozřejmě potom následné zpracování ve studiu taky. Tvá profese, ona to musí být i dost jako fyzicky náročné. Kolik váží taková jako zvukařská technika, nebo co všechno máš u sebe na place, když natáčíte? To upřímně, ano, to je docela častá otázka, já to upřímně nevím, ale abych to obešla tady tu tvoji otázku, musím jako říct, že dneska se všechno díky bohu minimalizuje, takže už to není tak, jak to bylo dřív, že opravdu ti zvukaři tahali nějaké jako super těžké prostě magnetofony a pásky a tak, takže dneska se všechno díky bohu odlehčuje a je to čím dál lepší. Ale jestli chceš, abych to jako nějak obšírněji pojala. Nechám to na tobě, nějak stručně můžeš popsat. Pojala, tak jako ono je samozřejmě několik, dejme tomu, kategorií těch zvukařů nebo různých jako věcí, které ten zvukař musí dělat. Jednak jsou třeba mikrofonisti, což jsou jako kluci, kteří jsou vlastně asistenti toho zvukaře. A ti se pohybují s tím mikrofonem na tyči po tom place a snímají vlastně přímo ty dialogy těch herců, tak ti to mají samozřejmě také jako těžké, protože mnohdy celý den nebo ty směny u toho filmu trvají 12 hodin a samozřejmě jako jsou tam přípravy a tak nejsou 12 hodin jako s tyčkou nad hlavou. Takže ale je to fyzicky náročné? Je to určitě fyzicky náročné, protože mnohdy jako musí unést jako hodně velkou nálož. Ale na druhou stranu pak třeba, když se budeme bavit o tom filmovém natáčení, tak zvukař, který jako obsluhuje potom to nahrávací zařízení, tak ten to nemá tak fyzicky náročné jako tady ti jeho asistenti, protože ten jako jeho hlavní starost je opravdu obsluha toho
toho nahrávacího zařízení a kontrola, aby všechno technicky prostě fungovalo. A tak ten to má zase náročné spíš na záda, protože celý den většinou jako sedí, sedí za tím přístrojem. No ale třeba, jako myslím si, že jedno z nejtěžších, nebo nejtěžší to mají třeba dokumentární zvukaři, kteří zase jako na druhou stranu musí dělat všechno, všechno si dělají sami. Takže obsluhují to nahrávací zařízení, které mají třeba na krku nebo jako na břichu, v takovém tom pásu, jak miminko třeba. Jako. Ale zároveň přitom musí i mikrofonit a tak. Takže to je jako fyzicky jako docela náročné. Třeba to dokumentární zvučení u toho filmu, tam je naštěstí na to víc lidí. Většinou jako ten zvukař má právě ty asistenty, nebo aspoň jednoho. Ty jsi vystudovala filmovou vědu v Olomouci. Věděla jsi už tenkrát, co bude tvým budoucím povoláním, nebo to přišlo časem? Jak ses k tomu dostala? Vůbec jsem netušila, že bych někdy mohla jako prakticky u filmu se uplatnit nebo pracovat. Mě film bavil samozřejmě, vždycky mě zajímal, proto jsem jako vystudovala filmovou vědu. Bavilo mě to studium jako velice. A filmová historie i jako teorie. Ale jako upřímně fakt jsem nepokukovala, ani mě jako nenapadlo, že bych šla do té praxe. No, ale nějakou shodou náhod prostě na druhou stranu jsem jako moc nevěděla, co, jak se uplatnit teda jako s filmovou vědou. Takže jsem si tak jako říkala, že se rozmyslím. A samozřejmě to byla jako náhoda, kde já jsem někdy, dejme tomu ve druháku, to mohlo být, jsem byla na praxi v rámci jako toho studia, na praxi na filmovém natáčení takového televizního filmu, prostě nějak přes léto, měsíc třeba jsem tam byla, jenom jako čistě, abych se jako koukla, byla jsem tam jako asistent produkce, což znamená, že jsem jako vařila kafe lidem a koukala se, jak se vůbec točí. To je taky důležitý. Je to důležité. A bylo to jako fajn, bavilo mě to samozřejmě a nějak tak jsem jako rozdala na konci toho natáčení ten kontakt na sebe, kdyby cokoliv, prostě nějaká klapka nebo právě asistent prostě čehokoliv, že ráda se znovu zúčastním. A 3 roky se nic nedělo. A nějaký jako osud přišel až ve chvíli, kdy jsem opravdu už fakt jako končila tu filmovou vědu, už jsem měla napsanou tu diplomku, jsem vůbec nevěděla prostě co, jak to člověk pořád to rozhodnutí jako odkládá, říkám, tak teď se budu soustředit na diplomku, teď se budu soustředit na státnice a jako co budu dělat, potom vymyslím někdy příště. Ale fakt jsem vůbec jako nevěděla. No a tady v téhle fázi, kdy už jsem, jako už to začínalo být kritické, protože jsem věděla, že už jako končím a nevěděla jsem, co budu dělat, tak mě zavolal zvukař z toho natáčení, kde jsem byla na té praxi, že hledá mikrofonistu. A jsem prostě říkala, no jako jasně ráda, akorát jsem to v životě nedělala, nevím vůbec, jak se to dělá. A on říkal, to nevadí, já tě to prostě naučím. A tak jsem vlastně zajásala, že je to super, že se tím zase jako oddálím to rozhodnutí, ano, co budu dělat dál v životě. A tak jsem prostě se tak jako naučila teda to mikrofonění, nebo mě ukázali, jak se to dělá, tak jsem si to zkusila. A pak přišel jako další film a pak už jako se to tak jako řetězovitě samozřejmě nabalovalo, kde prostě jako ten zvukař mě prostě doporučil jinému zvukaři, nebo nějaký jiný zvukař hledal taky asistenta, tak s ním a tak. A pak už se to takhle jako řetězí. No. No, takže jako vlastně jsem ještě pořád ve fázi, že se rozmýšlím, co po škole, ale ne. Samozřejmě časem jako jsem si tu práci zamilovala, našla jsem si v ní jako něco, co mě jako baví. Už i u toho mikrofonění jsem jako, to mě taky bavilo, ale asi by mě to nebavilo prostě nevím, 10 let nebo 15, kolik už to dělám. Ale pak samozřejmě jsem měla to štěstí, že jsem se dostala i k tomu, jako k práci ve studiu, že jsem měla prostě možnost podívat se, jak se následně film zpracovává, nebo zvuk filmový zpracovává ve studiu. A pak do toho prostě přišel Martin Duba, režisér a kameraman s filmem Krávy, což byl vlastně
Bellamia oficiálně, což byl vlastně takový můj první film, kdy jako právě díky tomu Martinu Dubovi, který se mě tam taky původně vzal jenom jako mikrofonistku, mm-hmm. a já jsem si říkala, no tak jako jo, přemluvil mě, pak to nějaký šikovný zvukař, jakože opravdu zvukař dodělá v tom studiu, ale pak jako mě Martin právě požádal, jestli to s ním udělám celé ten film, takže to byl takový můj jako první film, který jsem dělala celý a pak... Nevěnoval se stejné profesi i tvůj tatínek. Probíráte spolu tvou práci? Ano, tatínek samozřejmě se byl taky filmovým zvukařem, tady ještě ve Zlíně na Kudlově na ateliérech. Pro diváky Josef Javořík. Ano, Josef Javořík. Josef Javořík. No, jestli jako můžu, tak ta jako historie našeho rodu spojená s kudlovským filmovým ateliérem sahá ještě dál, vlastně už můj dědeček Valentin Javořík pracoval s Karlem Zemanem jako malíř vlastně pozadí jeho filmů. Maloval mu ty kulisy. Jako vlastně... Vybavuju si, když se točila Cesta do pravěku. Tak... To ještě ne, tam nebyl děda, ale pak třeba Baron Prášil, Na kometě, a potom takové ty animované filmy jako Jeníček a Mařenka, jestli víš, nebo Krabate. Na tu dobu Král jako... A tak tady na těchto filmech se podílel děda. A pak vlastně na Kudlov nastoupil i právě tatínek, který vystudoval elektro. A nastoupil tam první taky nějaký jako technik a časem se vypracoval teda k mistru zvuku. Což bylo nějaké, no a myslím si, že jako nejvíc jako toho dělal v 80. letech táta, což jsou prostě filmy, které si myslím taky znáš jako Pětka s hvězdičkou, Malý velký hokejista, Výbuch bude v pět. A chtěl jsem se zeptat, možná se mýlím, seriál Ranch u Zelené sedmi. Ano, a z těch pak jako... To si myslím, že jako u diváků bylo taky hodně oblíbené. Z těch pak jako novějších, je to právě Ranču Zelené sedmi, no. Se nemýlil. Ano, je to tak, nemýlíš se. Pohodě. Jak probíhá takové natáčení v době pandemie? V čem se odlišuje od dob minulých? No, samozřejmě probíhá tak, že za dodržování jako těch přísných hygienických podmínek. Teď třeba jako opravdu letos od roku 2021 je to vlastně čím dál přísnější, že ještě jako v tom roce 2020 se samozřejmě jako dodržovaly se ty opatření tak jak prostě byly, jako že, nebo takhle na jaře se netočilo, v podstatě to se to opravdu jako zastavilo, v létě se to rozjelo víceméně volnějc. Na podzim, když přišla ta druhá vlna, tak už to začalo být jako vážnější, že opravdu, protože tam už se opravdu jako projevovalo to, že ty produkce bojovaly s tím, že jakože s těma reálně nemocnýma. A s těma karanténama, že prostě se opravdu stávalo, že herec nebo některý z klíčových členů štábu onemocněl, čím se to natáčení jako muselo o 14 dní třeba prodloužit nebo zastavit, takže tam už to začali brát jako ještě vážněji. Teď třeba je to tak, že se opravdu i testuje, což se na podzim ještě nedělalo, ale teď opravdu i ty produkce prostě přísně testujou, dejme tomu dvakrát, třikrát týdně, některé i denně prostě jako testujou ráno před natáčením a samozřejmě celý štáb musí nosit roušky, dezinfekce je všude. A tak, no. Takže je to komplikovanější, ale samozřejmě jako nejvíc to pozoruje na tom, že se čím dál, nebo jako, že se točí málo, no. Že opravdu je to nebezpečné v tom směru, že je to drahé, protože ve chvíli, jako ten jeden natáčecí den je opravdu jako velmi, velmi drahá jako legrace, takže pokud opravdu jako onemocní někdo z klíčových jako členů štábu, nebo z herců, tak to se opravdu jako nevyplatí. No.
Ty pracuješ, pokud se nemýlím, tak ty pracuješ na volné noze víceméně. Mm-hmm. Jak si tu práci, to, že se dostaneš na konkrétní produkci, ke konkrétnímu filmu, jak si tu práci vyhledáš, jak se k ní dostaneš? Zastupuje tě nějaká agentura, která tě, když jako dohodí tomu štábu, nebo máš prostě kamarády, ti zavolají, Klárko, potřebujeme tě tady, jo, jsi šikovna, umíš to. Jak to funguje? Letí nám letadlo, tak nevím. Ne, nevadí. Tak je zpestření. No, normálně na filmování by se to zastavilo. Profesní deformace. Profesní deformace, takže jsme to stopli, počkali bychom, až přeletí letadlo a pak budeme pokračovali v dialogu. Ale k tvojí otázce, neexistuje žádná jako agentura, která by zastupovala zvukaře filmové. Vlastně u nás neexistují odbory jako vlastně v žádné štábní profesi. Takže to opravdu funguje tak jak si naznačoval, na základě těch jako jakoby známostí, když to řeknu takhle, nemyslím tím jako kamarádské známosti, spíš je to opravdu jako na základě nějakých doporučení, ano, někoho. No. Já prostě jako samozřejmě jsou i typy lidí, kteří si umí o tu práci říkat, já tady toto neumím, takže takže já spíš jako opravdu prostě čekám. Rozumím. Čekám a samozřejmě vždycky, když jako člověk na nějakém projektu, tak se snaží jako předvést v nejlepším světle. Se v tom nejlepším světle a nějak jako doufat, že mu zavolají znovu na další projekt, nebo že ho doporučí někde jinde. Klárko, já mám pro tebe takové překvapení, jakožto pro každého svého hosta. Já jsem si tady nachystal pár takových fotografií. A chtěl bych, aby si mi o nich něco a divákům povyprávila. Začal bych tady touhle, jestli mohu poprosit nějaký komentář. Ježíšku, to si stahoval někde. Ne, je toho plný internet. Je toho plný internet? Nekecej. Ježíš, ale z kterého je tohle natáčení? Říkáš, bylo takových fotografií, jako je takových fotografií více? Ne, samozřejmě, že teda takhle, já nevím, co bych k ní řekla, proč si nemůžu vzpomnět, z kterého je to natáčení, je to teda už asi docela dávno. A ano, i takhle někdy musí zvukař prostě hledat si místo, kde nebude vidět v tom záběru. Takže pod stolem, ano, není to poprvé a není to ani naposledy, co jsem tady při tomhle natáčení musela být skovaná pod stolem, abych byla vlastně jakoby co nejblíž těm hercům na tom place a zároveň nebyla vidět na kameře. Ale co to může být za natáčení? No, třeba nevím. Si vzpomeneš v průběhu. Třeba si někdy vzpomenu. Mám tu další fotografii, to je opět asi z dalšího nějakého jiného natáčení. Jo, jo. Na fotografii vycházející herecká hvězda Štěpán Kozub. No, ale to tehdy Štěpán ještě vůbec nebyl jako známý. No. A to jsme točili, to byl super projekt, který já nikdy vlastně bohužel nespatřil světla světa a mě to do dneška strašně mrzí. A když se potkám s režisérem tady tohle projektu Martinem Juzou, tak se vždycky tak jako zamáčknem slzu, protože si myslím, že to fakt bylo, že to mělo jako úžasný potenciál a i v tom, že ten Martin si tam vybral toho Štěpána. Každopádně to už je podle mě tak 10 let, co jsme to točili. A byl to takový nápad, to tehdy ještě vůbec jako nebyl fenomén internetových jako seriálů a tohle měl být prostě opravdu jako první český seriál na internet. A ten režisér Martin Juza je z Ostravy a zasadil tam teda i děj tady toho seriálu o dvou klucích, kterým mohlo být tak jakože 15-letí kluci nebo něco takového plus minus, kteří se rozhodnou utéct z domova. A ten seriál byl o tom o dvou klucích, 15-16 let, takový jako puberťáci. Jednoho hrál právě Štěpán Kozub, dneska velice už jako známá hvězda, tehdy byl ještě docela při těle, ale už to nebylo asi to jeho nejhorší období, aha, o kterém teď pořád mluví. A navíc tam hrál jako postavu homosexuála a druhého hrál Martin Kupa, nebo Krupa, teď si omlouvám, který hrál právě z takového sígra úplně šíleného.
A tihle dva kluci se prostě rozhodli, že utečou z domova. A bylo to skvělé, ale natočili jsme prostě nějaké dva díly, které se pak jako krásně sestříhaly, takový jako pilot, fakt. A myslím si, že to jako do dneška by jako opravdu jako obstálo tady ten seriál, ale bohužel nějak pak se nepodařilo ho nikam dostat. Říkám, to bylo 10 let a tam na tom, nebo už je to teď 10 let a byla tam skvělá ta myšlenka, že to měl být fakt jako první internetový seriál český. Tehdy ještě vůbec žádné jako, a proto ho možná tehdy nikde nevzali, protože se toho všichni jako báli, jako dneska točí ten internetové seriály skoro všichni. Pak tu mám další fotografii, jestli bys mi dokázala vem do ruky. To je krásná fotka, ano. Tak to je fotka z natáčení filmu Na střeše s panem Švehlíkem. No, to jsem si nechala pak na památku udělat a podepsat od pana Švehlíka, protože to byla s ním samozřejmě nádherná spolupráce a krásná práce. No. Švehlík je úžasný. Pak tady mám fotografii, kde jste s nějakými kolegy, kamarády vyfocení s člověkem, kterého by určitě stálo za to zmínit, co hrál, nebo v čem hrál, protože ano. To už je asi velké. No, to je právě to, že na té fotce toho málo kdo pozná, ano. Protože jeho nejznámější role je role Gluma v sérii Pánů prstenů, kde samozřejmě měl masku, ale podle hlasu by ho určitě diváci poznali. Jo. Je to Andy Serkis. A kde to je vyfoceno? Je to u něj doma. U něj doma? Je to u něj doma v obyváku, no. Jsi si vědoma toho, že kteří by za to dali jako... Ano, toho jsem si samozřejmě vědoma, protože jsme z toho byli úplně podělaní, když jsme tam šli, když to řeknu takhle. Ale on byl úžasný. Mm-hmm. On byl úžasný, přivítal nás velice jako vřele, uvařil nám kávu všem a byl velice trpělivý, takže byl skvělý, no. Já tady mám poslední fotografii. Toho pána bych si přál, kdybys ho mohla představit, protože to už je velká kapacita svého oboru. A určitě stojí jako za zmínku, s kým spolupracuje, to na to určitě nezapomeň. Dlouholetý spolupracovník jednoho z nejznámějších světových režisérů. No, tak tady na té fotce jsem s Robertem Richardsonem a teď já nevím, jestli můžu trošku zapropagovat náš jako projekt, který teď jako současně, samozřejmě kvůli koroně trošku hodně zbrzděný, ale jinak je to úžasný projekt. Natáčíme dokument o Robertu Richardsonovi. Robert Richardson je jeden z nejznámějších a nejvýznamnějších světových kameramanů současných žijících, má 3 Oscary. Nebo teď jeho jako největší asi, nebo nejslavnější je svojí spolupráci s Quentinem Tarantinem, ale vlastně předtím spolupracoval s... Vidíš, jak jsem nervózní. Já toho využiju, říkala jsi... S Martinem Scorsésim. Ano, Už jsem si vzpomněla. Tam jsou právě ti Oscaři, že ze Scorsésima má Oscara za Hugo a jeho báječný objev, nebo úžasný objev. A za Kasino? Ne, to asi kecám. No každopádně s Martinem Scorsésim má 2 Oscary a ještě předtím úplně na začátku spolupracoval s Oliverem Stonem. Mm-hmm. Hodně a tam má Oscara za JFK, za film JFK. No, ale každopádně, já nevím, chceš povídat, jak k tomu vůbec došlo? Popiš mi fotografii. No, já jsem se k němu samozřejmě dostala tak trošku jako slepý k houslím. To tak jak to tak bývá, ale moje kamarádka, jedna z nejlepších filmová režisérka a kameramanka Jana Hojdová, která před, dejme tomu, 4 lety, to může být, končila studium kamery na FAMU, tak si vybrala Roberta Richardsona jako téma svojí diplomové práce. Mm-hmm.
A zkusila ho oslovit. Samozřejmě to je jako velice komplikovaný proces, kdy prostě píše na asociaci amerických kameramanů, ti dají teprve nějaký kontakt na jeho agenta, nevím, třetího, ten dá kontakt na to. A jako vlastně chci tím jenom říct, že ani nevěřila, že jí Robert Richardson vůbec odepíše. Ale stalo se. Nějakou náhodou nebo taky jako štěstím se teda ten požadavek Janin dostal k Robertovi a on na to reagoval velice srdečně. A začali se dopisovat, samozřejmě nebo kvůli té její diplomové práci, kdy řešili především samozřejmě jako ze začátku technické věci nebo kameramanské věci. Ale postupem doby se začal Robert otevírat čím dál víc a začali vlastně se bavit už i o jakýchsi osobních tématech trošku, nebo on ji začal prostě k tomu psát jako vlastně souvislosti s osobním životem, jakože k tomuhle filmu se váže tady tahle osobní, jako zrovna prožíval tady ty etapy a tak prostě tak nějak to celé jako vzniklo. Až se jako by zkamarádili natolik, že pozval Janu na natáčení, takže Jana za ním začala jezdit, dívat se na něj při práci a samozřejmě jako ten jejich vztah se, dejme tomu, jako dá se říct, prohluboval, že si začal jako lidsky si velice sedli. No a Janu potom napadlo po nějakých jako letech, už třeba dva roky už se takhle znali, a Janu napadlo, že by o něm natočila dokument. Super. On první samozřejmě neodmítl, ale pak ho přemluvila, a takže už je to nějaký, já nevím, třetí rok, kdy vzniká tady tento dokument o Robertu Richardsonovi a je to super, jako je to krásné. A právě i v rámci natáčení tady toho dokumentu jsme byli třeba i u Andyho Serkise, který je teda nejen filmový herec, jak jsme říkali, glum, ale je to zároveň režisér a spolupracoval s Robertem Richardsonem jako kameramanem. Jako pro mě je to úžasné, že mám možnost právě jako dostat se do blízkého kontaktu s těmito lidmi, protože my už jsme stihli jako v rámci toho dokumentu natočit rozhovory se spoustou velice, velice významných lidí. Třeba před rokem jsme točili rozhovor právě s Oliverem Stonem, točili jsme rozhovor s Woody Harrelsonem jako hercem. Potom jsme točili rozhovor se spoustou jako, nevím, dejme to třeba s kostýmní, ne, ona je s filmovou architektkou, scénografkou, která chvilku, no, myslím, že dostala Oscara za Once Upon a Time in Hollywood a my jsme to s ní byl asi... jeden z posledních počinů, ne, ano, Robertových? Ano, právě. A my jsme s ní pak třeba jako 14 dní na to točili ten rozhovor. A se spoustou takhle jako zajímavých lidí z té filmové jako branže, kteří s tím Robertem spolupracovali, ať už jako herci nebo režiséři nebo jiné filmové profese. No ale samozřejmě ta korona nás trošku jako zabrzdila, takže máme pořád jako v plánu ještě jako spoustu, chtěli bychom natočit spoustu jako dalších jako rozhovorů, včetně třeba i toho Quentina Tarantina, který nám ten rozhovor už slíbil, ale bohužel jsme ho ještě jako nestihli natočit a tak doufáme, že nějak brzo se to podaří, no. Já bych se tě rád zeptal na tvůj poslední, dost pravděpodobně poslední počin filmařský, a to byl internetový seriál Hotel Kokořín. Nemýlím se, říkám to správně. Jo, vlastně to no. Můžeš říct pár slov k tomuto seriálu a kdo v něm hraje, kde je můžeme vidět? Já, jestli můžu, tak bych to taky tak jako všechny, no, to vystříhneš. Ano, Hotel Kokořín je takový jako sranda seriál, takový experiment, který vznikl právě díky tady té korona době.
Kdy se rozhodli autoři tady tohohle seriálu, což je Honza Dufek a Michal Deus, kteří mají takovou malinkatou produkční společnost. A jak jsem říkala, že se teď točí strašně málo a té práce tak jako pomálu a spoustě tak jako tvůrčích umělců už to leze trošku jako na mozek a trošku se nudí, tak se rozhodli nebo vymysleli si takový projekt, že zkusí takový experiment, kdy zavřou celý štáb, včetně herců, na týden na hotel. Takže taková karanténa vlastně. Mm-hmm. Bublina, jak se teď říká, a natočí tam takový internetový seriál krátký, na kterém ale bude specifické to, že vždycky jako večer si ten scénárista napíše ten díl, herci ho dostanou až ráno a pak se celý den točí. A vlastně se to píše po dílech. A podle toho, jak prostě jako si různě i ti herci zpracovávají ty svoje postavy, tak ten scenárista by na to měl reagovat a trošku jako, anebo právě schválně jako tam dělat jako zvraty a vlastně jako je to o tom, co ho zrovna napadne a ano. Každý díl prostě jako vzniká každý ten večer. Jako to neměl, musí být hrozně takhle, náročné. Jako, neměl by to mít zas až tak připravené jako celé, ale měl by jako každý večer jako improvizovat a reagovat taky trošku na to, co se přihodí. Ano. Což nám tady třeba vlastně v rámci tady tohohle konceptu docela hrálo, nebo zahrálo třeba do karet to, že tam původně jedním z těch herců je Ondra Malý a měla tam s ním přijet jeho žena Pavla Tomicová. Ale ta nějak jako byla nemocná, neměla teda koronavirus, měla nějakou jinou chřipku, ale prostě nepřijela. A teď právě tím vznikla vlastně zajímavá situace pro tenhle koncept toho pořadu, kdy se dva dny v podstatě hledala jako herečka náhradní a bylo tak jako vtipné, že se to obvolávali různě, jako ostatní herci obvolávali svoje známé herečky, aby jsme zaplácli ten jako tu díru po té Pavle Tomicové, pak s tím souhlasila prostě Alenka Mihulová, která přijela natáčet, ale zase měla tu podmínku, že, nebo podmínku měla už tam nějaký závazek jeden den v tom týdnu, takže musela na jeden den odjet, takže to bylo jako, jak to teď ti scénáristi vyřeší, tak ji nechali zaseknout si ve výtahu a právě jako, že takhle to jako funguje. Ale jestli ještě k tomu můžu, tak ten hotel Kokořín je vlastně jeden ze dvou takových jako korona projektů, jestli se můžu zmínit, tak vlastně před rokem jsme v podstatě přímo před rokem, myslím, že někdy v dubnu to bylo, že jsme točili taky takový internetový koronaseriál s Jirkou Mádlem, který se jmenoval Miluji tě, Pucinko. A to byl vlastně jeden takový jako z prvních jako, taky, takhle jako koronaseriálů, byl to taky internetový seriál. A tam jsme teda, jak to bylo v té první vlně, kdy byli všichni jako vystrašení vlastně ještě víc. Ano. Paradoxně, i když to nebylo tak kritické, tak ale lidi měli větší strach právě z neznámého. Takže tam jsme to dotáhli do toho extrému, že tam jsme ani neměli herce, tam vlastně ti hlavní představitelé těch postav jsou zubní kartáčky. Takže to jsou takové, jako že Hotel Kokořín a třeba Miluji tě, Pucinko, jsou takové dva právě projekty, které samozřejmě tam všichni jsme byli bez nároku na honorář a vlastně vznikly čistě jako z nějaké takové té lásky a potřeby všech jako vůbec si zanatáčet. Jo. Jakože chybilo vám to? Ano, že těm lidem to prostě jako chybí, celý ten proces toho natáčení, potkávání se s lidma, samozřejmě, že to člověku chybí. No. Ty jsi vzpomněla Jirku Mádla. Vy spolu v posledních letech poměrně hodně spolupracujete. Mohla bys si říct, jaký je člověk, jaký je kolega? Pár slov o Jirku Mádlovi, kterého známe jako herce ze Snowboardiáku a pomož mi. Rafťáku a jiných možného. Jaký je kolega, jaký je člověk? Já mám Mirku strašně ráda. Známe se už dlouho a i dlouho spolu vlastně spolupracujeme. A za mě je to jednak...
já ho, no takhle, znám ho jako herce, ale znám ho samozřejmě jako režiséra, protože jsem díky bohu měla tu čest s ním spolupracovat na obou jeho vlastně filmech, které režíroval a zároveň se napsal. Já si myslím, že Jirka je především strašný jako dříč, strašný profesionál, neskutečně jako pečlivý a poctivý a výborně připravený na to natáčení. To jako především musím říct za sebe, co na něm jako oceňuji, ale zároveň jako člověka, kterého jako fakt mám upřímně ráda, tak je Jirka velice přátelský, velice srdečný, je velice citlivý. Což si myslím, že právě jako je vidět i na jeho filmech, ať už je to Pojedeme k moři nebo Na střeše, kde, což jsou takové, jsou oba prostě filmy, které jsou velmi, velmi citlivé. Ten humor prostě, ale to, jak pracuje s postavama, tak je vidět, že opravdu... Že je prostě citlivý, já vím, že se opakuju, nevím, jak jinak to říct, a velice vnímavý. A pak taky jako mám na něm ráda, jak říkám, že je takový jako výborný týmový hráč jako v tom štábu. Nevím, jestli to tím, že se v mládí věnoval velmi profesionálně tomu hokeji, ale je to, ale třeba natáčení s ním prostě jako miluju, jako by ten proces, protože ten Jirka to fakt jako vede jako kapitán toho mužstva, tak vede ten štáb a opravdu dokáže to, co je strašně super, když to prostě režisér dokáže ten štáb jakoby sjednotit a táhnout na tu branku, když to řeknu takhle. A to Jirka dokáže, no. Opravdu prostě... No, vytvořit takovou atmosféru mezi těma lidma, že jako jdeme všichni, táhneme za jeden pro vás. Můžu se zeptat, co považuješ za svůj největší pracovní úspěch? Konkrétně ty. A co považují za tvůj největší pracovní úspěch okolí? Dokázala bys to jako rozlišit, odpovědět mi na tuto otázku? Já přemýšlím, jestli je tam vůbec nějaký rozdíl... No určitě je to film Na střeše. A je to teď taky jako vlastně aktuál, nebo ještě aktuálněji, je to televizní minisérie Herec. Tak to byly opravdu dvě práce, kterých si jako strašně vážím a strašně si za nima stojím. Když, jako jestli se ptáš na ten jako pracovní úspěch, tak to jsou určitě tady tyhle dva. Asi Na střeše je to přece jenom film do kin, takže ten zvuk, ano, se dělá trošku jinak, pečlivějc. Takže to jako asi pracovně bych jako stavila nejvíc, ale třeba toho herce velmi těsně pod to, protože tam jde jenom o to, že prostě míchat jako, nebo připravovat ten zvuk jako pro televizní seriál je trošku jako jiné než pro ten film, ale vlastně jako... Nevím, těžko mezi tím jako vybrat a to jsou jenom tak jako, že zatím prostě fakt ty, což si myslím, že jako práce, že jsem tam odvedla jako fakt jako práci, za kterou si prostě jako stojím. No a pak jsou samozřejmě projekty jako srdeční a to už se mě ale vůbec neptej, protože tam už bych vůbec nevěděla, protože každé natáčení je trošku jako jiné a tam už bych jako vůbec nechtěla jako se rozmýšlet, které dát výš a které níž, každé je trošku jako jiné. A... Tak ono záleží samozřejmě na tom, někdo by to měřil podle toho,
kým spolupracoval, někdo by to měřil podle toho, jaká je atmosféra v tom štábu. No, chápu to. No. Věřím, že to byla trochu jako zapeklitá otázka. Jestli prostě na to přišli diváci, nebo jestli prostě se to lidem líbí, nelíbí, na to vlastně v tu chvíli moc jako nemyslíte, ale prostě jsou projekty, které fakt jako chytnou za srdce. A přesně, no, je to o těch lidech, s kterýma tam jako jste, protože film prostě je kolektivní dílo a sám je tam jako, sám tam člověk není nic. Ani režisér, ani prostě herec, jako sám je nic. Prostě potřebuješ k tomu ten obrovský kolektiv lidí, aby vzniklo něco, co má smysl. Je to taková hodně otřepaná otázka, ale já chci trochu odlehčit. Vzpomněla bys si na nějakou veselou příhodu z natáčení? Já věřím, že jich je mnoho, ale určitě máš nějakou oblíbenou, kterou vyprávíš třeba svým kamarádům, nebo vzpomeneš si na něco? Nevím, no nemám jich samozřejmě mnoho, protože... Tak jednak jsou to takové jako ty interní vtípky, které jako normální, to nechám na tobě. Normálním lidem jako klidně vlastně nepřijdou tak vtipné, jak to, jak třeba jako lidem z té profese, takže to, co přijde vtipné jako filmařům, jako vlastně vůbec nemusí přijít vtipné nikomu jinému. Nevím, ale abych to tady zase jako neokecávala prázdně, tak... jsem nad tím přemýšlela, když jsi mi jako poslal ten náhled těch otázek. No, můžu zkusit říct třeba jako historku z natáčení Antropoidu. To jsem zapomněl tady nezmiňovali zmínit, právě. Antropoid, historický film, v kterém příběh toho filmu je o Gabčíkovi a Kubišovi, vlastně parašutisté, kteří zabili Reinharda Heydricha. A natočil ho vlastně režisér Sean Ellis, což v hlavní roli tam... v podstatě hollywoodský režisér, řekněme, a v hlavní roli tam byl Killian. Je to ten, co je hodně oblíbený u publika. Jamie Dornan asi byl v té době ještě oblíbenější, protože měl za sebou chudák těch 50 stínů šedi. Chudák? No tak já mám také podezření, že trošku i vzal roli Kubiše v Praze, aby se trošku jako karmu vyrovnal. Chápu. Ne, ale byl skvělý, oni byli oba skvělí a hlavně pan režisér Sean Ellis byl skvělý, což třeba, jako jak jsi se ptal na ty projekty, jo, tak třeba opravdu Antropoid, kde jsem sice jako já byla jako druhý asistent zvuku, takže v podstatě jako taková holka, která podávala kabely a vyměňovala baterky, ale naštěstí tam zase byl skvělý jako ten zvukař, který tam byl na tom place a my jsme si docela jako sedli a rozuměli jsme si, takže mi dávali právě příležitost, na to se bude vázat ta historka, dával mi příležitost i jako za mikrofonici. Ale tak se jako Antropoid pro mě byl jako, a nebo do dneška je jedno jako z nejsrdečnějších jako natáčení, protože to pro mě byla zkušenost první s opravdu velkým jakoby hollywoodským natáčením. A naštěstí, nebo takhle ještě jako, že to byl ten film, protože třeba jako v Praze se točí spousta různých jako seriálů. Ano. Zahraničních jako zakázek, což, kde se ty štáby jako střídají. Je to super taky přesně, jako, že si zkusíš to profesionálně, ale ten Antropoid byl takový ten přesně ten typ toho natáčení, kde celý ten štáb je celé ty dva měsíce jako neměný. A Sean Ellis dokázal v podstatě, je to jeden z těch režisérů, jak jsem mluvila i o tom Jirkovi, který dokáže ten štáb prostě spojit a natchnout pro tu myšlenku toho filmu a opravdu jako všichni ze sebe vydávají to maximum, aby prostě jako vznikl ten film co nejlepší, včetně právě i těch jako posledních asistentů, jako jsem byla třeba na tom Antropoidu já, ale jako bylo to jako naprosto úžasné natáčení a já jsem jako pro mě jako jeden z největších jako zážitků. A ta veselá historka. A ta veselá historka. Je to právě, jakože teď už je to možná veselá historka, ale v tu chvíli jsem myslela, že se úplně propadnu do země, protože to byl ještě fakt, to byl jeden jako z prvních natáčecích dnů. A točilo se, že právě Gabčík s Kubišem se teda jako
přistáli někde v těch brdských lesích. Točilo se to v červenci, takže bylo strašné horko a všude byl umělý sníh. A bylo to určitě strašně jako drahé. A točilo se, že teda jako přistáli a teď je, jeden je zraněný, teď jako nevím, který se musela moc zamýšlet, a druhý tak se nějak jako potkají, už najdou se v tom lese a... A myslím si, že to byl zrovna třeba Gabčík, která v podání Kiliena, že jako balí ten padák z toho stromu, se pokouší prostě jako zbalit. A přitom už si povídají s tím Kubišem. A ten francouzský zvukař prostě jako, že nás tam teda nasadí oba ty mikrofony, aby jsme každý jako mikrofonili jednoho. No a tam teda jako myslím, že to bylo fakt poprvé na tomhle natáčení, jako že jsem tam nesměle šla s tím mikrofonem prostě k tomu Kilienovi, k té hvězdě prostě jako americké, jsem šla, tak jsem tak jako, vlastně jsem si držela docela odstup, jako bych se tam nějak moc nezamotala do toho padáku hlavně, no do jeho vůbec, ale abych jako vůbec to tam jako nějak to. No načiž prostě ten zvukař, ne, běž blíž, víš, ale a já už jsem jako tušila, že to jako začíná být nebezpečné, protože oni opravdu si byli, on přitom jako strhával ten padák z toho stromu. No tak samozřejmě, že se stalo to, že jsem šla až tak blíž, až jsem se zamotala s tím mikrofonem do všech těch provazů, které tam byly. Takže se musela samozřejmě záběr stopnout a muselo se to jet znovu. No. To se může takže stát. Takže to se myslela, jo, jako může se to samozřejmě stát, ale jak je člověk jako takhle nervózní, ještě fakt úplně to bylo jako první můj takový jako velký kontakt, tak jsem se úplně propadnu do země tehdy. Ale byla samozřejmě historka. Kluci to vzali jako v pohodě, nebo všichni to vzali v pohodě. Jo, jo. A já jsem tam pak ještě dalších 10 minut se snažila vymoutat ten mikrofon prostě z toho padáku, že jo. Že mikrofon byl zamotaný úplně v padáku, no. Takže takhle třeba veselá historka z antropoidu. Dneska už veselá tehdy, takže mi to tak veselé nepřišlo. Kláry, já se tě zeptám na závěrečnou otázku, no. Kterou pokládám všem svým hostům. Teda všem, ty seš druhá. máš nějaké oblíbené místo u nás v Lukově? Nebo nějakou hezkou vzpomínku na Lukov? Napadá ti něco? Jo, já jsem, no nad tím jsem taky přemýšlela, protože samozřejmě, jak jsem se dívala na první díl tohohle pořadu s Frantou Šarmanem, tak ten tam jako řekl moc pěkné místo, to mám taky ráda, tam když jdeš vlastně jako pod hradem a koukáš se doleva na ty kopce hostýnské, tak to je moc krásné místo. No já jsem totiž teď začala, jak jsem jako hodně doma a té práce je málo, tak jsem začala jako hodně chodit po Lukově. 6 000 kroků si říkala, no denně. No to už mám úplně, to už teď chodím 20 skoro. ale takže těch míst je tady prostě z míst krásných jsem objevila jako strašnou spoustu, takže opět jako nevím, které vybrat. Mám samozřejmě ráda tam jako za naším pastyřicu Karlovky a ten pohled prostě jako od Karlovek na Lukov, tak to je jako samozřejmě srdeční záležitost, protože tam nebydlíš daleko, hlavně od pastyřice. No a na pastyřicu jsme strávili dětství v zimě, že jo, na kopci, takže tam to mám ráda. A pak jsem právě jako přemýšlela, které je takové jako strašně zajímavé, tak jsem si prošla naučnou stezku lukovskou, která je super a samozřejmě v rámci ní jsem jako odbočila na Bzovou, což je jako úžasné místo. To je teda fakt kouzelné místo. Tam mám pocit, že je fakt nějaká jako energie nebo něco jako Bzova je super. No. Tak fajn. To je... Kláry, tak já ti děkuju, že jsi byla mým dnešním hostem. Já ti děkuju a omlouvám se, že tak plácám. Na závěr, chceš-li, můžeš něco vzkázat našim divákům, pozdravit je. Jestli ti něco napadá, nějaké sdělení. Já bych jim... Do té velké? Do té velké. Aha, co bych zkázala divákům? No sledujte Ondru, mně se strašně tady ten pořad, který vymyslel a vůbec ta aktivita se mi strašně líbí a proto jsem ho chtěla podpořit tím, že přijmu jeho pozvání. Doufám, že jsem mu to moc neskazila a doufám, že se budete dívat na další díly, kterých doufám vznikne ještě strašně moc, protože říkám, mě to zajímavé, mně to přijde teda velmi zajímavé. No, hlavně, abys mě nepřechválila.
Pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like a do komentářů mi napište, koho byste rádi viděli v následujících dílech.